Alo, jaký máš mobil? Blbej. A nemáš nabíječku tady. A jakou? A máš mikro. To ti nepůjde. Máš mikro. Máš vatu ještě. A Hrašku, chceš tam dělat rozhodčího? Ne. Takže jo. Takhle nemůžu. To není žádná plácačka na mouchy. Ale To by se ale taky hodilo. Jo. Je tam kurna. Koš za 10. fouká. Co mají na to? Takový. To hází a čo odpaluje a je to out. Vyhrál oknem. Ty má. Aby to nedopadlo jako minulý rok u nás v chatce s dýzátkem, no. Jo, má, protože má nějaký lumy. Ne, co to průser. Jedem! Průser nebo... Co idiot. Počkej. Tady máš košík. Se kalí! Dneska se kalí! Zavírám. Ty vole se netrefí ani do toho čurmrckého okna. Je to Jak? out! Jak se trefí, jak je to out. Ty krávo! Co tam je? To je grankáček. Nechý grankáčka. Loni ty vole s těma mýma Jak plišákama. si bude tvářit jak naprcaný kače. Dominiku! Kdo je grankáček? Asi tak nějak. Číte. Ači. Ano. Šuševička narazuje. Krišpr pálí. Jste čuráci fakt. Jo no. Jak jsi to prašil? A teď vás se řve Alena. To je kokot. Zavíjejte se válč. Proč ten jde taky přiblížit? Jde to přiblížit. Až tady na straně to jde, já vím. Na druhou stranu. To je idiot. Ano. Naprcáme grankáče. Minule jsme prcali tu. Moje plišáky. A co čídlík? To byl Diddle a potom to byla Beruška od Terínka. Jo, Beruška. Nech mi botu! Hej, ty svině, ne? Hej, mám na luxusní, počkej. Hej, tady máš pálku ty. Hej! Chceš mojí nebo chceš tuhle? Chci svoji botu. Já si svou botu, ale... Ale já nevím botu. Tak mi dej tvoji botu. Au. Uhni, na nozu. Nevládíš mojí botou. Uhni. Kurva. Nic moc. Čo, budu smečovat na okně. Já teda ne. To je nuda, ty vole. Je to na střeše. Adam je za to, ono Říkal, že budeme ještě něco hrát, nevím, co tady se Můžu stát chatce? Jo, teďka jsi šli. Se nesmí nechat jít. Já si šup. Chápu to. Počkej. Přiblížíme ti nosní dírku. Ty má, to se nepotřeboval.